Jak najít název modelu, číslo produktu nebo sériové číslo stolního počítače HP? Prohledněte počítač a jeho štítky a zjistěte identifikační čísla stolního počítače HP. Identifikační údaje stolního počítače potřebujete při komunikaci s podporou společnosti HP. Jaký je tedy rozdíl mezi názvem modelu stolního počítače, číslem produktu a sériovým číslem? Název modelu stolního počítače neboli model identifikuje komponenty použité k sestavení skupiny stolních počítačů. Váš stolní počítač má název stejným způsobem, jako výrobce automobilů dává určitému typu automobilu název modelu. Číslo produktu, jinak též katalogové číslo SKU, určuje váš stolní počítač HP v rámci řady čísel modelu a určuje region, kde se tento stolní počítač prodává. Sériové číslo je jedinečné pro jednotlivé stolní počítače a slouží ke kontrole záručních informací a sledování historie oprav servisních zásahů a objednávek. Může například existovat 10 000 stolních počítačů HP se stejným názvem stolního počítače, ale pouze tisíc z nich má stejné číslo produktu a každý jeden stolní počítač má jedinečné sériové číslo. Zkontrolujte následující místa, kde najdete název modelu a čísla stolního počítače. Název modelu a číslo stolního počítače najdete na štítku produktu, který se může nacházet na různých místech šasí stolního počítače. Štítek produktu může být na vrchní straně, boku, zadní straně nebo na čele šasí počítače. Zjištění názvu modelu a čísla stolního počítače pomocí nástroje systémové informace HP. V systému Windows 10 může být nutné stáhnout nástroj Systémové informace HP z obchodu Microsoft Store. Na klávesnici stiskněte a držte klávesy Ctrl a Alt. Zatímco máte tyto klávesy stisknuté, stiskněte klávesu S a pak všechny klávesy pustíte, čímž otevřete okno Systémové informace HP. Informace o stolním počítači jsou uvedeny v rámci kolonek Název produktu, Číslo produktu a Sériové číslo. HP Support Assistant je již předinstalovaný na nových stolních počítačích HP se systémem Windows, případně si ho můžete dodatečně nainstalovat ze stránek hp.com lomítko go lomítko HP Support Assistant. Na svém počítači otevřete HP Support Assistant. Zvolte svůj stolní počítač a zobrazte příslušné údaje v rámci těchto kolonek. Název produktu, sériové číslo a číslo produktu.